6, 7, 8. Startovali jsme první kvalifikační jízdu kategorie štok. Ale rozhodně dávejte pozor, a je lepší předjíždět v těch pomalých pasážích, než na těch úzkých rovinkách. Právě uplynula 1 minuta jízdy, průběžné pořadí je následující. 7, 6, 5, 1, 3, 2, 4. Celý natáčet s tím, my máme úplně prázdné baterky. Hlavně, že má nabitý. Blíží se nám konec druhé minuty, David Kožberský ve vedení, na dalších místech Dvořák, Žalský, Špička, Mašek, Bezděk, Vrábel, Tyran. Průběžné pořadí je následující. 3, 2, 6, 5, 7, 1, 4. Právě uplynula polovina jízdy číslo 2. Bude muset to máš hodně investovat. Nezapomínáme pouště. Samozřejmě ty výrazně rychlejší. Protože tam na ten motorek měl dobrý, ale měl to málo žádný. Měl bych na 25, to měl jenom. Právě uplynula 3 minuta jízdy. Průběžné pořadí je následující. 3, 2, 7, 6, 5, 1, 4. Končí nám 4. minuta, David Kožberský stále ve vedení před Michalem Dvořákem o 10 vteřin, 3. Žalský, 4. Mašek, 5. Špička, 6. Bezděk, 7. Vrábel. Průběžné pořadí je následující. 3, 2, 6, 7, 5, 1, 4. Hlavně, že má nabitý baterky.
4, konec jízdy, 3, konec jízdy, 6, konec jízdy, 7, konec jízdy, 5, konec jízdy, 1, konec jízdy. Dvojku. 2, konec jízdy. Všichni konec. Konečné pořadí této jízdy je následující. 3, 2, 6, 7, 1, 5, 4, 3 minut do začátku další jízdy. V této jízdě zvítězil David Kožberský, druhý duel Michal Dvořák, třetí Honza Žalský, čtvrtý Mašek, pátý Bezděk, šestý Špička, sedmý Vrábel a osmý Ciran Mladší. Předposlední. Máme zhruba 2,5 minuty do startu druhé